out again. It's a redskin. Dobrý den, vážení občané. Vítám vás u obrazovky videomagazínu. Dnes si budeme již po třetí povídat o dějinách obce Mladé Buky. V roce 1515 v listině Trutnovského zboží panství je uvedena většina jmen obcí českých, jak se později o tom přesvědčíme. Rok 1520. Jak v Démutově knize politický okres Trutnov z roku 1901, tak i podle zápisu v obecní kronice má být toto datum vyznačeno na větším zvonu ve zvonicích Mladých Bukách. Připomínám, že v roce 1901 byly ve zvonici tři zvony. V obecní kronice je tento zvon popsán. Zvon váží 12 centů. Je na něm ulitý nápis a vedle toho je datum, které je uvedeno římskými číslicemi. MCCCCXXV. Přečtením těchto římských číslic vyjde datum 1525 a nikoliv 1520. Stávající datum na zvonu je napsáno proti pravidlům psaní římských číslic. Mělo by být správně napsáno MDXXV rovná se 1525. Že nebyla dodržována pravidla, to se u takových zápisů stávalo. Zvláštní na tom je, že zvonice v té době ještě nebyla postavena. Viz dále, kde zvon po zhotovení ulití byl, nelze zjistit. A když jsme u toho zvonu, povězme si o zvonech nějaké zajímavosti. Největší zvon v Čechách je zvon Zikmund ve zvonici chrámu svatého Víta v Praze. Od roku 1996 podle pana kardinála v chrámu svatého Víta, svaté Ludmily a svatého Vojtěcha Adalberta. Váha tohoto zvonu je přes 17 tun. Průměr 260 cm a výška 203 cm. Druhý největší zvon v Čechách je zvon Augustin z roku 1509 ve zvonici na Bílé věži v Hradci Králové. Váží 9800 kg, tedy téměř 10 tun. Průměr má 206 cm. Bílá věž je vysoká 68 metrů a byla postavena z pískovce v letech 1574 až 1580. Zvon je z roku 1509, to znamená, že zvon byl zhotoven, ulit, dříve než byla postavena Bílá věž. Něco podobného jako v Mladých Bukách. Třetí největší zvon je zvon Krištof ve zvonici kostela u zámku v Rychnově nad Kněžnou. Zvon je z konce 16. století. Váží 7,5 tuny, průměr 208 cm, výška 147 cm. Údajně nejstarší zvon v Čechách je zvon Vilém s letopočtem 1305 a je na věži kostela v Havličkově Brodě. Největší zvon světa je ale v Číně ve městě Chengzhou v provincii Hunan. Zvon štěstí, jak se zvon jmenuje, váží 108 tun, tedy je více než 6x těžší než nejtěžší zvon v Čechách. Je 8 metrů vysoký a má 5 metrů v průměru. Zvony jsou většinou odvělévány ze zvláštní slitiny zvonoviny. Tento zvon je bronzový. V roce 1520 se na Trutnovsku rozšířil mor a mnoho obyvatel zemřelo. V roce 1521 je v písemných dokladech první zmínka o Sklenářovicích, Sklenarčice či Sklenářovice, podle pověstí o založení města Trutnova a okolních 60 obcí od Simona Hytela byly Sklenářovice údajně založeny již v roce 1009. V roce 1539, již 23. listopadu, se rozpoutala sněhová bouře, která trvala 5 dní a 5 nocí. Napadlý sníh zavalil vchody i okna domů. Lidé z domu mohli vycházet otvory ve střechách. V domácnosti se svítilo i ve dne. V roce 1530
je zaznamenána velká povodeň na řece Úpě. V roce 1544 je v dokladech uváděn rozsah Trutnovského kraje a panství. Jsou v něm uvedena jména těchto vesnic. Trutnov, Střítěž, Humburky, Oblanov, Žďár, Hertvikovice, Poříči, Kryplice, Petříkovice s Hamrem, Chvaleč, Slavětin, Bezděkov, Buršice, Königshain Královec, Grinsdorf, Staré město, Kalná voda, Lampertice, Mladé Buky, Babí Trautenbach, Sklenářovice, Lisečiny, Voletiny, Vernéřovice, Rýchory, Valběřice, Maršov se dvěma pustými Hamry, Bernardice, Oleštice a Bečkov. V roce 1545, to je hned v následujícím roce, je uveden rozsah panství Žacléřského. Jsou zde uvedené jména vesnic. Žacléřhrad a městečko, Staré město, Kalná voda, Lampertice, Mladé Buky, Babí, Sklenářovice, Voletiny, Vernéřovice, Rýchory, Valběřice, Maršov, Bernardice, Olešnice a Bečkov. Rok 1547. Trutnov se zapojil do protihabsburského povstání. Po porážce z Poury Trutnov pozbyl většinu svých statků a ztratil mnoho vesnic. Celé panství i s městem bylo zastaveno Krištofu Jendorfovi nebo také Gendorfovi. Ten zde vládl až do roku 1562. Rok 1551. Z tohoto roku pochází nejstarší nepochybná zpráva o dobývání zlata na Rýchorských horách. V tomto roce bylo vedeno veliké jednání o prodloužení horních svobod udělených jak dolům ve Svobodě, tak i blízkým zlatodolům v Mladých Bukách. Počátky dolování v Rýchorských horách nutno hledat ovšem daleko a daleko dříve. Nejprve v rýžování zlata v jeho západním Rýchorském podhůří, kterým protékají potoky Kalná, dříve Zejvský potok, a Zlatý potok, někdy označovaný jako Stará voda, anebo také ojediněle potok Bystřice. Kdo ví, kde byl toho všeho počátek? Pověsti mohou vypravovat o různých příhodách, třeba o tom, jak náhodní pocestní měli žízení. Napili se zde z potoka vody a hle, ze dna se zablištěla zlatá zrnka, zlata a tak dál a tak dál. Ve skutečnosti to bylo s největší pravděpodobností jinak. Až sem do tohoto podhůří Rýchor přišli různí prospektoři, aby zde drahý kov hledali a skutečně jej našli. Při hledání volili osvědčenou metodu. V potocích nejprve rýžovali zlato, aby zjistili, zda je potok zlatonosný. Ten je potom dovedl až ke zlatonosnému ložisku. Tato metoda se s úspěchem uplatnila na Rýchorách podél Zlatého potoka a potoka Kalná. Poněkud výše od potoků bylo zlato získáváno rýžováním ve vyhloubených těžních rýhách, které sledovaly zlaté žíly. Některé rýhy dosahovaly hloubky i několika metrů. Pozůstatky těchto rýh jsou ještě dnes patrny v lese podél školní naučné stezky. Tam, kde bylo potřeba jít do větší hloubky, těžilo se hlubinným způsobem pomocí šachet a štol. Pod zemí vody často zaplavovaly hlubinné doly a tím v nich omezovaly hloubku dolování. V roce 1562 vydává Ferdinand další privilegium pro doly na zlato a stříbro na Zlatých Rýchorách. Podle tohoto privilegia bylo možno vyvážet zde získané zlato i mimo hranice království pod podmínkou zaplacení určité peněžní dávky. Vytěžené stříbro podle tohoto ustanovení se však muselo za přesně určenou výkupní cenu odvádět do královské mince všechno. V roce 1577 zde pronajímá Krištof Zilvár, cituji,
na hlubokých dolech v oblasti velkého obvalu náleznou jámu a příslušnou dědičnou stolu a vedle toho celou náleznou oblast na Breslerově cechu spolu se stoupami a vodními příkopy královéhradeckému měšťanu Janu Jirskému. Konec citátu. Hlavním úkolem dalšího období prací bylo odvodnění dolu a instalace vodotěžního zařízení. Jan Jirský, královéhradecký nájemce dolu, vynalezl vodotěžní stroj. Ten se používal k čerpání vody z hlubinných dolů, takže důlní činnost mohla jít do větších hloubek. Jirského vodotěžní stroj se používal nejen k čerpání vody ze štol, ale i k pohonu mlýnu na rozemílání zlaté rudy. Byl to tedy ve své době unikátní stroj. V roce 1580 Rudolf II. Císařským dekretem potvrdil další privilegia. Jsou zde také kusé zmínky o výtěžku. Tak například záznam v roce 1609 uvádí, že těžaři odvedli do mincovny 1297 hřiven zlata vysoké jakosti. Hřivna byla asi 363 gramů. Odvedli tedy 471 kg zlata. O další činnosti související s těžbou zlata si pohovoříme později. V roce 1566 se prováděly podle pokynů kutnohorských úředníků úpravy řečiště Úpy a nádrží, opravy splavovacích žlabů, propustí a jezů, které plavené dřevo dost poškozovalo. V té době se po řece Úpě plavilo dříví. Na území obce ale žádné zvláštní zařízení nebylo, jako byly vodní nádrže, takzvané klauzy, Malé Úpě, ve Velké Úpě a na potoce pod vsí Lisečiny, nebo Velké Hrable před Trutnovem a podobně. Dřevo se plavilo po řece Úpě do Jaroměře a dále po řece Labi do Starého Kolína. Odtud se dřevo vozilo do Kutné Hory do dolu. Dne 6. května 1570 postihla Krkonoše veliká voda. Voda přinesla z hor velké množství dřeva. Trutnovský kronikář například zaznamenává, cituji, vody Úpy byly tehdy tak prudké, že ze špitálského mlýna v Trutnově odnesla voda vše i s mlýnskými kameny. Konec citátu. A mlýnské kameny, to už byla nějaká váha. V roce 1571 bylo panství dáno zpět do správy Trutnova. Dne 28. června 1577 byl v Trutnově sťat chlapec, který prý chtěl vypálit Trutnov. Údajně k tomu byl naveden jedním pastýřem prasa z mladých buků. Pastýř z mladých buků byl na to popraven v Hradci Králové. V Trutnově se popravovalo bezohledně hlava, nehlava i dětská. Prostý lidský život neměl pro vrchnost žádnou cenu, nebo chudých se rodilo dost a dost. To všechno bylo v době, kdy urození zločinci, například šechtici Šumburkové, unikali rukám spravedlnosti. V roce 1599 byl v Mladých Bukán postaven kostel na místě starého. Starý kostel se v listinných dokladech připomíná již v roce 1358. Kdy byl původní kostel postaven a jakou měl dřívější podobu, nelze zatím zjistit, jak jsme si povídali dříve. V době výstavby nového kostela v Mladých Bukách, to je v roce 1599, nebyl zde žádný duchovní, ani římskokatolický, ani jiný. Mladé Buky byly od roku 1424 včleněny k faře ve Vlčicích, a to až do roku 1682, kdy byly Mladé Buky opět povýšeny na faru. V roce 1599 byla pravděpodobně postavené i věž odděleně od chrámové lodi. K výstavbě věže s datem 1599 chybějí bližší data. Snad spodní část věže je staršího data, neboť prý v době reformace sloužila jako kaple
protestantským bohoslužbám. To bylo roku kolem 1500. Na věži pod okny s okenicemi na zvonici směrem ke hřbitovu je v omítce datum 1599. To ale nesouhlasí s zápisy z roku 1787. Dne 8. listopadu 1620 došlo k bitvě na Bílé hoře. Potom nastává doba protireformace a násilné rekatolizace. Rok 1623. Dle nařízení Beatrix Lobkovicové von Silberstein, cituji, na statcích Adama ze Silbersteinu a Vlčicích ve veškerých chrámech panství našeho ani kalvinisté, ani čeští bratři ustanovování býti nesmějí, pouze praví utrakvisté. Konec citátu. Kdo to byli například kalvinisté, utrakvisté a tak dále? Kalvinisté či kalvíni byli stoupenci učení ženevského kněze francouzského původu Kalvína. Zemřel v roce 1564. Kalvinisté pokládali sice Bibli za jediný pramen víry, ale nedovolující její osobní výklad a další. Je to reformovaná církev evangelická, kalvínská nebo také helvetská. Helvetská proto, že Ženeva je město ve Švýcarsku a název Helvet nebo také Helvít je podle latinského názvu Švýcarska, Helvécie, dříve psané Helvétie. Luterství je učení Martina Lutera, zemřel v roce 1546. Jediným pramenem víry je písmo. Toto učení například neuznává učení o svátostech, odpustcích a některé obřady a jiné. Jsou to protestanti augsburského vyznání, řídící se věroučnými zásadami, přijatými v roce 1530 na římském sněmu v Augsburku. Město leží severozápadně od Mnichova. Utrakvisté to bylo hnutí, které vzniklo po roce 1400. Žádali přijímání eucharistie, to je svátosti oltářní, pod obojí, to je pod obojím způsobem chleba a také vína nejen pro kněze, ale i pro laiky, krátce tedy pod obojí. Někdy se také nazývalo vyznání kališnické, někdy má označení i jako umírněný husitismus pražského směru. Dále si řekněme, co to bylo přijímání pod obojí. To je pod způsobem chleba a vína, které prosazovali tehdy husité a je zavedeno u reformovaných evangelických církví, helvetské i augsburské, a přijímání pod jednou, to je pod způsobem chleba, které je pro větší věřící laiky zavedeno u církve římskokatolické. Při posledním setkání školáků v květnu letošního roku jsem se zeptal spolužáků helvetů, a u nás byla a je silná komunita helvetská, jak v praxi prováděli přijímání pod obojí i pro věřící laiky. A bylo mi řečeno, kněz měl připraven chleba nakrájený na takové kostičky a kalich s vínem. Při přijímání přestoupil před věřícího, podal mu kostičku chleba a dal mu napít z kalicha víno. V ruce měl roušku, kterou otřel okraj kalicha, kde věřící pil. Pak přestoupil před dalšího věřícího a celý akt se opakoval. U římskokatolické církve bylo a je zavedeno, že kněz při obřadech přijímá pod obojí, to je pod způsobem chleba a vína, ale pro věřící laiky je zavedeno přijímání pod jednou, to je pod způsobem chleba. Chleba zde ale nahrazují takzvané hostie. Když jsem byl se skupinou pošťáku na poště Broumov 1, po ukončení akce sjednal pro nás vedoucí oddělení poštovního provozu prohlídku Broumova, mimo jiné jsme navštívili i broumovský klášter. Tehdy zde byly jeptišky. Po příchodu do kláštera se nás ujala matka představená. Prováděla nás některými klášterními prostorami.
Šli jsme například kolem místnosti zabezpečené mřížemi. Mřížemi jsme uvnitř viděli na stojanech v rámech napnuté látky. Na nich vybrané jeptišky vyšívaly mešní roucha pro kněze. Jednotlivé ornamenty vyšívaly stříbrnými a zlatými nitěmi, proto ta bezpečnost i opatření. Dále jsme procházeli velkou místností, kde kolem bylo asi 10, možno říci, pracovišť. Na každém pracovišti byl stůl s elektrickým oplatkovačem, kde na dně oplatkovače byly jakési formičky. Oplatkovač obsluhoval jedna jeptiška. Dále zde byl veliký hrnec s řidkým těstem. Druhá jeptiška sběračkou nalévala do formiček oplatkovače těsto. První oplatkovač sklapla, v něm začičelo a během několika vteřin tyto oplatky byly upečeny. Upečené oplatky vysypala do připravené krabice. Pekly zde dvoje oplatky, větší o průměru 5 až 6 cm. Ty byly určeny pro kněze při obradu. Dále pak menší o průměru asi 3 cm a ty byly určeny pro věřící laiky a ty nahrazovaly chleba. Pravděpodobně podle objednávek farářů tyto hostie v krabicích podávali na poště denně kolem asi 100 krabic a rozesílali tehdy do celého Československa. Toto je velice stručné a jistě i neúplné a asi nemoc odborné vysvětlení, kdo to byli utrakvisté, kalvinisté, helveti a luteráni a ušpiráci a co to bylo přijímání pod obojím způsobem a pod jedním způsobem, o které se tehdy vedly takové tvrdé spory. Rok 1625. Adamu Zilvárovi, majiteli vlčického panství, bylo jeho zboží, tedy panství, skonfiskováno pro jeho významnou účast na stavovském povstání proti Habsburku Ferdinandovi. Panství koupil chamtivý a ctižádostivý císařský vojevůdce Albrecht z Weissteina za 104 953 zlatých rýnských. Ale již v roce 1627 panství prodal císařskému plukovníkovi Danielu Hebronovi. Dne 3. února 1628 obcí Mladé Buky procházel Jan Amos Komenský se skupinou bratří do vyhnanství. Jan Amos Komenský se předtím se svojí rodinou zdržoval na zámku v Bílé Třemešné. Protože se zde v blízkosti jičínských jezuitů necítil bezpečně, vydal se s rodinou dne 1. února 1628 z Bílé Třemešné do Horní Brané a dne 3. února 1628 se za sněhu a mrazu vydal Komenský se skupinou bratří, dva muži a několik žen, z Horní Brané přes Černý důl, Janské Lásně, Svobodu, Mladé Buky, Kalnou Vodu, Babí do Žacléře. Zde strávil poslední noc ve vlasti ve starobylém domě s podloubím ČP82. Druhý den u Černé Vody překročil hranice. Do polského Lešna dorazil Komenský s družinou dne 8. února. Rok 1638. V tomto roce vlčické panství i s obcemi prodává vdova po Danielu Hebronovi, polskému válečníkovi, feudálu Jakubu Weigherovi. Dne 24. října 1648 skončila 30letá válka. Trvala od roku 1618 do roku 1648 uzavřením takzvaného Westfálského míru Münsteru a Osnabriku. Westfálský mír byl pro Čechy, zvlášť pak pro lidi ve vyhnanství, velmi tragický. Konec 30leté války zastihl kraj Vsutiná skoro bez života. Pole byla široko daleko pustá a vesnice spáleny. Všude byl hlad a rozmnožovaly se nemoci.
Po Bílé hoře byli drobní řemeslníci a obyvatele venkova přitahováni ve stále větší a větší závislosti na vrchnosti, protože páni potřebovali k přepichovému životu lacinou práci a mozoly sedláků. Začínali je proto utiskovat, nastává období poddanství. Byl to velký rozdíl proti době husitské. Vážení občané, doufám, že se příště opět sejdeme u obrazovky při čtvrtém pokračování. Naschledanou.